Musel jsem něco jít zaplatit na banku. Tak už jsme to vyřešili. No, tady jsme měli tu svatební hostinu. No, ne tady na tom, co tady je teď, ale stával tady vinovald, který nám jaksi zbořili. To je jedno teďka, co jsou za důvody. Ale i kdybych si řekl, jo, zajdu si do toho lokálu, kde jsme měli tu svatební hostinu, a nebo bych si řekl, zajdu si na pánvičku, což je trošku jiný význam. Jo. Jak já jsem dlouho nebyl na pánvičku. A to jsme chodili s Ančou na pánvičku. No jo. Už ani nevím, kde stojí vinovald ještě. No, tak jsem byl na bance se něco zaplatit, ne? Mal jsem sice až zítra, nebo když bych sem nebyl jiný včera, ale stejně nemůžu spát, tak to je jedno. A Benžulka chtěla stejně čurat, tak proč ne? No. No a co se k tomu finančnímu týče, jako vůbec nejde o to, jestli to zvládnu nebo nezvládnu, to vůbec nejde, jo? Já vím, že to zvládnu. Jo? Ale že vždycky musím něco zvládnout z důvodu, že mě někdo namočí do něčeho. Jo? A já vlastně musím vylízávat to hovno toho druhýho. To není poprvé. Jo? A Hanička ještě před rozvodem si velice troufla mi říct, já jsem tě alespoň neobrala tolik, o kolik tě obrala Věrka. Tak to bych se teda i hádal. Věrka, o kolik mě obrala Věrka? O 1000 eur celkově? No, možná ani ne. A o kolik mě obrala ta Hanka? Když všecko sečtu, ten údajný společný šťastný manželský životek, jo, aspoň toho 1,5 roku, nebo i 100 dobou předtím, naprostýho přetvařování, jo, kolikrát se musel jet do Brna, jo, člověk si řekne, no však ty jsi to tak chtěl, nebo když ty jsi byl ve Vídni, ona byla v Brně, no tak jak jinak to mohlo jít, než jezdit do Brna, nebo, ne? Tak jasný, ona byla 2x ve Vídni, když jsme museli na úřady, ne, tak 2x v ty Vídni, nebo možná 3x, já teďka nevím, byla, ne? Ale jinak celou tu dobu jsem jezdil do toho Brna já. Jo, já byl v bezdomováku a za něj jezdil víkend co víkend prostě tam. Jo, až potom, když bylo trošku méně peněz, nebo prostě jsme to museli nějak ušetřit, no tak jsem třeba jeden víkend třeba nejel. Ale jinak prostě každý víkend jsem tam jel, jo? A jako to není, že si člověk řekne, jezdí prostě někam na výlet a buď to může, anebo nemusí, nebo dělá to, že chce, jo? Tady šlo o to, že já jsem byl s někým ve vztahu, jo? A pro mě to bylo samozřejmostí, že prostě když v týdnu prostě chodím do práce, jo? A ne, prostě jak já jsem nemohl říct, prostě zůstanu tam třeba 14 dní, jo? Jak by to mohlo fungovat? Takže já jsem mohl jenom na ty víkendy. Jo? A potom měli jsme už po svatbě, jo? A zase jsem tam jezdil jenom víkendy. My jsme sebrali nějak v říjnu, jo? 20. ne v říjnu, november není říjen, listopad, ne? 20. Jo? A teprve až
ten víkend toho 15. až 18. ledna, jo, se oni teprve nastěhovali ke mně na ten Gruša plac, který já jsem zorganizoval prakticky začátkem ledna. Jo. To bylo jediné, co jsem v té dané situaci za daných možností vůbec mohl nějak takhle vyřešit. Jo. Prostě vzít první nejlevnější, já jsem si víc jak 1,5 tisíce nemohl dovolit a i ty jsem si mohl dovolit jedině 200 od Gruša placu a co tak přišlo do řeči, 400 bylo ještě od Máti. Jo, takže já jsem ani na to neměl kompletně sám ty peníze, abych to takhle mohl vyřešit. No nicméně 1,5 tisíce bylo už jenom na začátku moje výdaje, jenom do toho bydlení. Jo? Za 20 metrů čtverečních jednomístnostní pokoj, jo? Prostě jedna místnost s kuchyní, jako bez kuchyně, kuchyňský koutek přímo v té jedné místnosti a do toho jsme se ve čtyřech nastěhovali. No, katastrofa nejvyšší, ale já si myslím, že za dané situace to nebylo až tak špatné řešení. Úplně jako začátek. No, nicméně stálo nás to 400 měsíčně, jo, teda s vodou, elektrikou, ale i tak docela hodně, protože za 400 je aj 3-pokojový byt normálně, jo. Když je to státní. Ne, samozřejmě, když je to soukromý a přeplacené. No ale takhle jsme nějak začali, jo? Ale než jsme takhle začali, tak já jsem... To by si člověk mohl spočítat, kolik víkendů, kolikrát tam, kolikrát zpátky ze student agency, co už jenom takhle do toho šlo peněz. No, teďka jsme začali bydlet na Gruša placu. Já byl jediný výdělečný činej, a to bydlení nás stalo 400, teda po tom, co 1,5 tisíce do toho šlo. A 400 už jenom to bydlení a já jsem nevydělal víc jak 1100, 150 a všecko jsem musel táhnout sám. Jo? A to nebylo žádné Mindestsicherung, jakože se počítá nějaký existenční minimum na osobu a teďka jsme ve čtyřech a prostě co nám chybí, tak to nám sociálka doplatí. To prostě celý rok nebylo, takže já jsem všecko táhnul úplně všecko sám. No a... jako já nevím... Já jsem šel jako odpovědná osoba do vztahu, o kterém jsem neměl vůbec žádnou pochybu, až jenom proto, že jsem v tom druhém viděl toho odpovědného člověka. Pro mě nebylo ani důležité, jestli mě ten člověk tak miluje, jak ho miluju já. Pro mě bylo jenom důležité, jestli ten člověk je prostě odpovědný. A já se si myslel jako matka 3 dětí a ještě furt 2 děcka u sebe, že je prostě odpovědný člověk. No ale bohužel vůbec o to nešlo, jestli je ten člověk odpovědný nebo ne, protože jestli to celé bylo naplánované, tak vůbec nejde o to, že by byl neodpovědný. Ale ve skutečnosti vůči mně se to projevuje jako naprostá bezohlednost, neodpovědnost. Jako já nevím, jak se na to lidi dívají, druzí, ale... Jako já jsem obětoval úplně všecko, co člověk může jenom obětovat. Já jsem obětoval mnohem víc, než kdokoliv jiný by vůbec obětoval. Benžulko. No a do čeho jsme se dostali? No. Že mě vlastně obrali, o co se obrat dalo, jo? A vlastně i o co se obrat nemělo, protože třeba na ty peníze, na tu knížku, co byla pro Šulda Perátung, se v životě hrábnout nemělo. A pokud se tam hráblo, tak se tam ty peníze měly zase vrátit. Ale pokud jsem nehrábnul já, ale hrábnul někdo druhej, tak taky ten druhej to tam měl vracet. Sakra, proč bych to tam vracel já, když si tam hrábli oni, ne? No. Jasný, někdo řekne pitomo, že tu knížku měla ona, ale jako, když jsou ve vztahu a beru ten vztah jako funkční vztah a
plně tomu partnerovi důvěřuju. Sakra, co by to byl za vztah, kdyby člověk v tom, by k tomu partnerovi neměl vůbec žádnou důvěru. Ježišmarja, když se tak podívá člověk po ostatních, po internetu, tak se zhodnou úplně všetci. Vztah může fungovat jenom na základě důvěry a pokud se ta důvěra nabourá, no, tak prostě ten vztah stojí za hovno. A nemá cenu ho vůbec vést dál. Jenomže jako já nechápu, proč bych já se na to měl dívat, jako že důvěra byla posraná a na základě toho, že ta důvěra není, by se měl ničit vztah. No, tady vůbec nešlo o to, že nějak se zničila důvěra. Tady jde o to, že ona to měla předem naplánované a předem podle svého plánu od začátku až do konce to prostě projela, prosadila. Prostě docílila svého statutu, že je na svých vlastních nohách, že má prácu, že je pojištěná a že tudíž mě už nepotřebuje a tím pádem to bylo pro ní impuls udělat konec. Ale na základě plánu a ne na základě nějakého ztráta důvěry.